dorazili jsme do lidem počtu právě dneska sem do Pianobaru, protože včera nám tady v Praze začal Pride a v rámci Prideu se také koná tato talk show na zajímavé věci. Věci, já jsem jmenuji Vlasta Weber a budu vás tu dnešní talk show provázet. Já jsem si pozval dnes jen jednoho jediného hosta, protože jsem se bál, že kdybych si pozval někoho druhého, tak ten první by ho stoprocentně zastínil. Já jsem si dneska pozval muže, který, ač má jednu tvář, tak má vlastně tváří několik. A musím říct, že to jsou tváře velmi milé, příjemné. Je to totiž textař, básník, antropolog. Je to zkrátka a dobře zajímavý člověk. Dámy a pánové, přivítejte Michala Horáčka. Michal Horáček, dámy a pánové. První otázka. Ano, to je vaše kniha. To je taková rekvizita. První otázka. Jak se máte? A teď pozor, ale já nechci slyšet, mám se dobře. Jak se byste to rozvedl? Protože dneska je velký trend, že lidi si naříkají, že mají špatného šéfa, že je prostě drahý, že ve vládě jsou špatní lidi. Jak se máte? Špatný šéf a můj tým, tam ten byl já. Hodně pracuju, mám se v činorodě, více než kdy, já si mám v činorodě jako obvykle, ale tentokrát je to zvlášť intenzivní. Moc mě to těší, setkávám se s lidmi, poslouchám je, vnímám je, objevuju podivuhodnou zemi, která se jmenuje Česko, pojezdil jsem celý svět, byl jsem na Aljašce i na Novém Zélandu, ale za pisární země tohleto opomím, to Česko, je tady spoustu zvláčných věcí, zrušujících, nečekaných. Jsem šťastný, že jsem to mohl absolvovat takovou věcí a budu tím pokračovat. To byla první otázka. Já jenom vám prozradím, že kromě povídání dneska vás čeká taky zpěv. Přijdou na řadu i vaše otázky, dostanete tušky a papíry, které během večera rozdáme a pak budeme na to, co napíšete, samozřejmě odpovídat. No a na závěr nás čeká hned několik překvapení, ale nebude prozrazovat, protože by to nebylo překvapení. Na úvod si s vámi chci popovídat o několika aktuálních tématech. Dneska Dustin Hoffman slaví 80. Když by tady dneska byl, co byste mu popřál? Dustin Hoffman je člověk, který mám opravdu rád, takže jsem se s ním nikdy nesetkal. A jeho nezapomenutelný filmy jako Tucí nebo Rayman, které mě zanechali hlubokou stopu, nebo Poloční kampoje. Popřál bych mu, aby nám ještě dal hodně takový inspirace a radosti, aby prostě jako nám odehrál ty postavy tak, jak to umí jenom pomoci. No, jsem rád, že se dožil taky se takový radiku a doufám, že se dožil ještě vyšší. Jste dozvěděl, že jeho první honorář byl $200. Pamatujete si, kolik jste dostal vy první gáži, první honoráře? Vysoký byl? Nízký? To těžko říct. Já jsem v životě dělal lecos. Jednou jsem taky musel hledat dělnický profese. A tak jsem například umýval černé nádobí v restauraci Alfa. Černé nádobí je pozorované tím, že se nejdůležitě směje, jako musíte mít tu dráčenku a takový ty věci, co vám žeru ty ruce. A možná to bylo, nevím kolik, třeba 100 korun, třeba. Stovku. No. To je super, dneska skoro za stovku nic nepořídíme. No. Se nevím. My se dneska v tom našem povídání budeme pohybovat v několika kruzích, my máme taky modlitvy, jsme si dali. A ten první okruh bude, jak to všechno začalo. Dětství. Vy jste se narodil 23. července roce 1900. Oslavil jste 65. Je to tak. Jak se cítíte? Pěkně se cítím. Víte, ono se dožít 65 let, když nám lidi gratulujou takovému jubileu, tak to vždycky má v sobě nádech něco jako kondolence. Ale to ne, to není správný. Jo?
60 let, tu jsem se dožil o 32 let víc než Ježíš Kristus třeba. Tak ono to jako není jen tak, to je úspěch. Vy jste toho Ježíše určitě nezmínil jen tak, já teda teď přiběhnu všechna témata, které jste teda připravil. Vy jste křesťan. Je to tak? Tak no, konkrétně jsem katolík, ano. Katolík. Výborně, takže k víře máte blízko. No, to si jo. No, my se ještě k tomu dostaneme. Řekněte nám něco o vaší mamince, ona byla zajímavou ženou, tatínek byl taky zajímavý, protože on tuším, že byl v Národním divadle, byl to také překladatel, maminka byla psycholožka. Jaké jste měl dětství? Dá se žít s dramaturgem v Národním divadle s překladatelem a s psycholožkou? No, to je taková nesmírná loterie, která vám přisoudí ty rodiče, že na to nemáte žádný vliv, ale já na to rád vzpomínám. A čím jsem starší, tím raději, je to pro mě vlastně důležitější. Já jsem vyrůstal v podivuhodné rodině. Obývali jsme byt na rohu Partnerské a Křižovnické ulice v Praze a byl to veliký byt, asi 6 pokojů to měl. A takže se nám vešla ne moje sestra a já, ale maminka, tatínek a ještě dědeček a babička. A to byla opravdu zvláštní rodina v tom, že můj tatínek byl jako militantní komunista. Jeden takový typický mladý intelektuál, který v té komunistické straně ještě vstoupil ilegálně někdy v dubnu 45. A prostě tomu věřil a myslím, že to byl jeden z málo lidí, který opravdu přečet třeba ty Leninovy spisy. Ten mezi komunista na dobré radita. A chtěl ze mě mít teda toho mladého komunistu. Maminka ho měla hrozně ráda a on měl rád maminku. A maminka byla militantní antikomunistka. Maminka si myslela, že to je něco jako od ďábla, celá ta myšlenka. A snažila se, aby ze mě vyrostlo možná cokoliv, hlavně komunisté. Teď tam byl dědeček, který byl předseda entomologické sekce Československé akademie věd. A ten věřil v tu přírodu. Říkal, to je ta zvláštní logika, kterou potřebujeme pochopit. A jsem si byl oddaný té přírodě. A moje babička na nějakou logiku nedala, ona byla výhodní katolička. A chtěla bych byl taky katolík. A všichni tak nějak podařilo, ale možná ne do té míry, kterou si představovat. A teďka ty lidi jsou spolu dvěno denně v tom bytě se potkávali, sedávali u stolu, že? A všichni chtěli, aby ten jediný syn té rodině teda šel k jejich šlepy. A od toho jsem si odnesl takovou zvláštní věc, že i chytrý lidi, kteří je zastávají úplně vyhraněný stanoviska, antagonistická vůči stanovisku těch ostatních tý diskusy, se spolu můžou bavit. A ty rozhovory byly báječní. Já se na to dodnes pamatuju, že nikdo nebyl jako vyobcován z toho. Nikdo. A přinesl jsem si do dalšího života takový přesvědčení, že tak to má být, tak je to správně. Ta debata, ať je zrušivá, zrušená, ať je plná protiargumentů, ale vždycky v takový základní úctě k tomu, že ten druhý má právo říct ten svůj názor. A já si myslím, že tak bych chtěl vidět i tu společnost. Jak jste mluvil o té rodině, tak mě to připomnělo, že možná u vás mohla Česká televize natáčet seriál Taková normální rodinka. Takže by to bylo určitě taky zajímavý. Neskoušela na vás maminka nějaké psychologické metody při výchově? Nevím, to si dvoli metody tak působila na mě nějak. Ona asi byla nejsilnější vliv asi na mě měla ona. Ona, a já si pamatuju takový báječný zážitek, jednou, když jsem ještě chlapec a ona šla o něco žádat na nějaký úřad a byl jsem tam s ní, tak ta úřednice jí to zamítla se slovy soudružko, to takhle nelze. A maminka řekla, počkejte, já nejsem žádná soudružka. A ta úřednice jí řekla, všichni jsme přece odboráři. Tak maminka ještě tohořné odporné šla, vystoupila z toho reování, aby jí nikdo nebo říkat soudružka. A večer, když vařila to léčo, jako obvykle, tak si u toho hezky zpíval. Vy jste v roce 1970 nastoupil na Fakultu sociálních věd a jako jeden z mála studentů jste nikdy nevstoupil Socialistického svazu mládeže. A s tím se pojí jistá historka o výjezdní doložce. Řekněte nám o tom něco víc, protože ne každý to ví. Připadám si trošku jako ten medvěd, který ho přivedl na další štaci, aby předvedl ten svůj trik, ale dobře.
Já myslím, že už to co slyšeli v podstatě všichni, ale vy jste tady šéf. Tak... Povězte nám to! Povězte, slyšíte! Hlas lidu, hlas boží! Já jsem šel na tu školu proto, že jsem musel jít na vysokou školu, protože všichni v té rodině měli akademický tituly, i ta babička, ta doktorka, a širší příbuzenstvo to byli profesoři a můj pradědeček byl rektor Karlovy univerzity a podobně. Tak vlastně pro mě nebylo jiné cesty, než se někam přihlásit. A já jsem od malička chtěl psát, protože již v první třídě jsem si napsal na sešit Michal Vráček, spisovatel. A tak dobře, šel jsem na tu školu, které jsem se domníval, že mě naučí psát, což bylo veliký omyl, tam se nic takového neučilo. Mimochodem neučí se ani dodnes, jo. Já když jsem tam šel učit tady na fakultu filozofický, tak možná je to katedra. Ne, je to fakulta sociálních věd. Okay. A tak oni říkali, fakt jo, vy nás tam jako jdete učit. Úžasný, nikoho nenapadlo. A tak ani tam se to neučilo, ale učila se tam postupem doby, že mladší z toho zvláště to nemůžou pamatovat, ale to jste vlastně všichni tady dneska. Tenkrát nastoupila normalizace, ty slušnější a lepší, chytřejší profesoři samozřejmě, ti byli vyhozeni a nastoupila ta normalizace a ten režim si představoval, že z téhle školy udělá školu režimních propagandistů. A mě to hrozně trápilo, protože to nebylo vzdělání, které jsem si představoval, že by se měl osloužit. To už vůbec nebylo možné, abych vstoupil do toho socialistického svazu vlády, že v době, jak jsme žili ještě pod tím mohutným dojmem té okupace, vtrhli ty tanky, to je silný zážitek. A tak ne, co na nebylo, chtěl jsem jít do těch Spojených států, říkal jsem si, já musím udělat něco, aby přes to, přeze všechno, přes ty okolnosti, přes ty překážky, se kterými se všichni postupně směřují, tak ne, já chci vědět svůj život, svůj autentický život, ale podpořit. A co by to, co by mohlo být jako průkazem toho, že jsem jako člověk se přijel jako vnitřní, no, ne, nikomu bych to vykazal, co by. A řekl jsem nejlepší bude jít do Spojených států. Do toho úpěte imperialistů a Sherlocku z Wall Streetu a tam chci. No a protože ta maminka byla psycholožka, ale jak to tak u nás chodí, tak samozřejmě záleží na tom, jaký máte konexe a tak, takže ona sehnala takzvaný devizový přístup, to znamená, že banka, Česká národní banka, vám umožnila si koupit nějaký dolary, myslím asi 12 dolarů, to bylo tak. A to bylo důležité. Pak ještě bylo potřeba získat výjezdní doložku, ale to vás musel doporučit váš zaměstnavatel. V případě studentů, to byl studentský výbor, socialistické svazu mládeže. Tak jsem šel za tím šéfem, což byl můj kamarád, v podstatě do té doby hráli jsme fotbal a tak. A říkám mu, hele, mi to Štefana, prosím tě, podepiš. A on nasadil takový vážně výraz a říkal, ale my tě jak soudruhu z té politické práce neznáme. Já jsem říkal, to nevadí, to je jedno, ne. A říkám, to vadí, ne? Já tě mohu doporučit, když tě z politické práce neznáme. A opravdu mi to nedá, to kulatý razítko, který někde. No a teď byl problém, já jsem si říkal, ale to je jenom další okolnost, kterou potřeba si vypořádat. Tak jsem, když dědeček odešel lovit ty tesaříky, tak jsem šel do jeho stolu a hledal jsem v jeho razítkách, když byl teda předseda entomologický sekce. A měl tam různý razítka, ale žádný kulatý, a to bylo vrchlý. A bylo potřeba kulatý. A nakonec jsem kulatý tam našel a ono bylo obrovský. Bylo takový razítko. A ve prostředí byl včela. 6 nožiček. No a já jsem si říkal, hele, úředník vidí kulatý razítko, ne? Co by študoval, jde na tom napsáno Československá akademie, ne? To já na to vsadím. Tak jsem tam fouknul, soudruha doporučujeme, předložil jsem to a oni mi to dali výměru, že? Ale je to pravda, úřední, kulatý razítko a je to. Tak tady jsme to potvrdili, že to tak bylo. Jakou roli? Já to dopomím ještě. No ale když jsem se vrátil, to už to jako nějak zjistili a ty ruzini na mě čekali a hned mě odvezli přes Bartolomějskou ulici do nedaleké věznice v Ruzině, takže to najednou vzalo jako jiný směr, ten příběh. A to vám jenom chci říct tak jako mezi náma, jako lidsky. Hele, to bylo jako hrozná prohra, vyhodili mě z té školy, exemplárně, mě vyloučili, nemohl jsem mít naději, že mě někdy nechají něco napsat. Bylo to těžké. A ještě přede mnou bylo to, že vojna, jako 2 roky vojenské služby jako základňák. To byly velmi těžké okolnosti a přesto si myslím, že to byla jedna z nejlepších věcí, které se mi staly. Tak to kolikrát říkám. Každému z nás se stane něco,
nad čím nekoukáme a co nás rozesmutní a tak. Ale to ještě neznamená, že to nemá svou cenu a že vlastně je to něco ne důležitýho, ale prospěšného pro nás. A vždycky se mu říká blessing in disguise, požehnání přestroje. A tohle přesně bylo, to bylo to nejlepší, já už jsem nikdy nemusel hledat, tak jako mý boužáci a prstevníci, kdo ti míry postoupil kompromisy s tím režimem. Já jsem se stal tý kariéry. Zahájil jsem jinou, jako Mitch toho černého národní restauraci, opa. Ale jako byl jsem happy. To už na mě nemohli, protože když jsem se dobrovolně vzdal ty kariéry v těch strukturách, kterou všichni chtěli, a já ji nechtěl, tak už na mě jako nemohli nic. Tak jenom říkám, požehnání pro přestrojení pro to. Ale vy jste vůbec s tím Západem lavírovali, vám se i sestra provdala na Západ, že jo? Sehrála ona v tom nějakou roli, v té výjezdní doložce nebo? Ne, ale sestra viděla, že prostě já jsem jel do Ameriky, tam jsem, zase jsem se vrátil a co jako. A že mě za to zavřeli. A řekl jim to, já nechci být takový země, kde se to nemůže stát. A štěstí bylo, že potkala nějakého kluka, protože ona se učila francouzsky a byli tady nějaký francouzský basketbalisti na zájezdu. Prostě ho potkala a bylo to hezký a vzali se tady na lednici, na Sedlnickém náměstí. A musím teda říct, že příběh byl moc hezký, protože trvá dodnes, mají tři děti, asi 7 nebo 8 vnuků. Oni furt přibývají, ten už nevím. A jsou to strašně dobrý lidi a jsou spolu pořád, jo. Takže to bylo taky pěkný. Takhle se to stalo a pro mě bylo dobrý to, že nastaly ty helsinský dohody, že ten režim teda řekl, že ty přímý příbuzný, který tam nejsou, ale ilegálně, což většina lidí teda na Západě ilegálně, takzvaně z hlediska toho režimu, no tak ty, který nejsou ilegálně, tak dobře, tak mi umožníme, aby se mohli navštěvovat. A ona, já už jsem nepotřeboval to dobrozání nikoho, prostě jenom to, že mě moje sestra zve a mohla mě pozvat k sobě a to znamenalo, že za to jako do celého světa, protože to už, když to bolševik neplatil, a musel jsem tady samozřejmě vždycky nechat rodinu, kterou už jsem v té době měl, ale mohl jsem se podívat do světa a jo, něco jsem naučil. Vy jste pracoval jako dělník, a sice ve výrobním podniku Svazu invalidů Meta. Jak na to vzpomínáte? Bylo to moc zajímavé. Když jsem se potřeboval zbavit té povinnosti vojenské služby, kde by mě učili, jak házet granáty na Američany, který jsem tady ale ve skutečnosti chtěl. A to, že tenkrát jsme si říkali, hele, žvejkačky, džíny, saxofony, to mi přivezou. No, vyhnul jsem se tomu, bylo to těžké, musel jsem strávit nějaký pobyty v bázincích různých. Mohl vás tedy informovat jako z první ruky, že tady v Kateřinkách je moc hezký pokojíček, kde jsem spával tam. A že tam ten pokojíček je pozoruhodný tím, že má takový výklenek, v tom výklenku je pista a je tam pista Bedřicha Smetany, protože Bedřich Smetana právě v tom pokojíčku zesnul. A dobře, tak získal jsem postupně ty papíry na hlavu, což bylo fantastický. A teď jsem mohl teda se realizovat v životě. Bylo to zajímavé. V každém případě jsem se dostal do toho výrobního podniku Svazu invalidů, kde se nabízely různé zajímavé možnosti. Například jsem jeden čas dělal takové pěkné věci na zeď. Vařili se totiž zajíci z pěkných zátek použitých. A to pak někteří lidé si dávali do svých domů. Dobrovolně, to mě vždycky udivovalo. A to je jedno. Chtěl jsem říct, že jsem pak skončil jako sladník v ulici Pod Vinným mlýnem. To byla továrna. Vybydlená, úplně prázdná, nebylo nic než spoustu chodeb, a jinak nic. A v těch chodbách ozvěná pavučiny. A tak oni tam udělali ten sklad, nějaký krabice, a řekli tady těm, vy, kteří můžete trochu, protože to je nový důvod, co to postavíte. Tak jsme tam byli jsme tam dva, pan inženýr Bér, který měl jenom jednu ruku. A tak dělal papíry. A já, který jsem měl ty papíry na hlavu, jsem vozil na ruku ty krabice. Bylo to zajímavé, protože se to zdálo být jednotvárnou prací, nicméně jednoho dne pan inženýr Bér, aby mu práce šla lépe ruky, že? Tak si přinesl tranzistorové rádio. Ti mladší z vás už nemohou vědět, co to znamenalo.
bylo takové zařízení, které se napájelo velkou plochou baterií z národního podniku Bateria Slavia. A nějak se do toho nevešlo, nebo vždycky byl problém, že se to sublimoval ten salmiak. Moje generace to dělala tak, jako inženýr B. Vzal zavařovací gumu a na korpus toho rádia připevnil stůl. A hrálo to, fakt to hrálo, silně. Já jsem jezdil a slyšel jsem všechno, co nabízel tenkrát Československý rozhlas. Co pop music a taky zpravodajství. A jedno mě odkryla, jedna příležitost mě odkryla v hlavě do dnes. To pamatuju si, jak bylo oznámeno, že na Pražský hrad k soudruhu prezidentovi přijeli ze Sovětského svazu dva poradci. Jeden se jmenoval Surovcev a ten druhý byl Kytrov. A říkám to trošku i proto, že mám pocit, že poslední leta jsou tam zase. Vy jste nikdy nevstoupili. Mládeže, vy jste nechtěl nic mít s komunistama, nicméně v tom roce, rokem 9, tady hodně jela ruština a já vím, že vy máte státnice z ruštiny, ale máte taky z latiny. Jak jste k tomu dostal? Tak já jsem chodil na humanitní gymnázium, kde jsme to studovali, pak ještě na té vysoké škole. Tenkrát byl takový zkusmo program, že tu ruštinu a latinu dovedeme jako k nějakým vyšším metám. A pak to zrušili, protože pochopili, že to nějak nefunguje. A já tady jenom chci říct, že mám tu státnice, ale že to vůbec neumím. Nicméně, třeba ta latina mě pomohla k tomu, abych se naučil o tom italsky. To je to fajn, ale dobře poctivě říkám, že to neovládám. Teoreticky. Ale máme na to papír. No jo, to. Ale vy ovládáte dobře angličtinu a já teď mám takový oslý ústek. Co vy a anglický plnokrevník? Komu jste se taky věnoval? No já když něco dělám, tak to takhle. Když předu